Čau lidi, tady je Michal, já vás vítám u nedotyčního videa. Je to svět, jmenuje se Shaman Crosser a je to náš svět, kde se můžete všichni připojit. Já se omlouvám, že tady mám kreativ, ale já jsem tvůrce, takže já opravuju a celý to tady rekonstruuju. A je tu ještě jeden tvůrce, je to Loser Spacek, jste ho viděli několikrát ve videu u mě na kanále. Zrovna včera jsme vydali video spolu. No a postavili jsme pro vás spoustu nových věcí, velké pyramidy. A kdybyste si sem chtěli taky přidat k nám a hrát, tak ten, kdo vždycky sem přijde a začne hrát, tak si tady může zít. Nebo tady si může najít doklad pomocí tohohle. Tady si může zít dřevo na začátek. Tady má diamanty, ale to nebudeme říkat proč, nebo k čemu jsou, tady to si pak přečtete, až sem přijdete, máme tuto. No, ale já tu nejsem z nějakého důvodu. Jo, nikomu to neříkám, ale dělám tu tajnou věc, která bude vlastně pro vás. Všechno to je tady na hard, takže kdybyste potřebovali postavit domek, stačí nám napsat. No, a já jsem teďka chtěl jít tudy. Tady vám napíšu teďka, vám tady napíšu souřadnice a číslo, abyste se k nám dostali. A musíte mít verzi 1.18.12. Jo? No takhle, 1.18.12. Tak, tady to je. Ještě tudy, jsme tady. Tak. Ještě, jak já říkám, tady to celé doupravujeme. Tak. A kdybyste chtěli, tak se k nám přidejte, postavíme i domek, když vlastně zaplatíte, nedrajterma, jakoby jedným nedrajterem, anebo čímkoliv. Vlastně to si ženete snadno. Ten poklad obsahuje všechno, co potřebujete k žití. Tak, a tady to jsem chtěl dneska skovat, to je naší neplň práce, doufám, že to nikdo tam nenajde, ale tohle ta věc bude zácná. Říkal jsem si, že pro vás, když se někdo tady připojí, tak může získat netherite meč. A to chci taky splnit. Nikdo by to neměl poznat. No nic, tak se vrátíme zpátky, skočíme do domu a já budu, postavíme si ještě dneska i krámek. Takže všichni si tam můžou u mě nakupovat. No, ale já jsem se jíka ztratil. Ne, nestratil, dobrý. Kde si ten krámek postavím? U spawnu to nejde. Vždycky se spawnujte tady. Tady se spawnete. V té fontáně, jo. Já to ještě musím říct, aby to udělal někdy jinde, ten spawn, tady asi. To typu, no já se s ním to musím domluvit. Tady si někde postavíme krámek, třeba tady. By to bylo dobrý na ten krámek. Jestli chcete, tak si k nám přijďte a za měsíc a půl budeme vybírat člověka, který nám pomůže s pár věcma, který nebudu teďka říkat. Takže ten krámek by měl být. Tak, takže ten krámek bude takhle. Bedna částka. Jako. Nebyl by tak špatný. Takže jako kdybyste se chtěli k nám přidat. Tak můžete, my budeme rádi, jako když si tady s náma zahrajete. Tady jsou jenom některé pravidla, které si přečtete knížce, které se budou respektovat, jinak pak dostane ten člověk ban, když to nerespektuje, ale to je snad jasný, to je u každé mojí minihry. Jo, takže to, co já vytvářím, nevytváří nikdo. Tak.
Takže takhle. Nevím, jestli loser spad se na mě kouká teďka ve videu, když tak ho zdravím. A tam loser spad se, kdyby si chtěl, tak změň to, co jsem tam dal. Jinak, kdybyste chtěli a potřebovali, jo, nějak postavit barák, i když už nemáte, když nemáte věci, tak stačí nám napsat a my vám ho postavíme. Má to jedinou chybu a to je ta, že my vám to rádi postavíme, ale bude to trvat. To je snad normální požadavek. Ale říkám, přidejte se sem, hrajte s náma, užijte si hry. Když tak tady ještě postavíme ten náš přístroj, náš Shurikeny. To jsem čekal. Plot. Ne, to je tady. Tak a to už bude poslední střecha a to tam dáme třeba bílou. Říkám, můžete se k nám přidat, hrát s náma. Užívat si s náma, ptát se nás na všelijaký otázky, třeba, já nevím, ne, když jsme začínali na YouTube nebo tak, tak se nás můžete když tak ptát na otázky, ale musíte být tady a hrát s náma, jo, pokud se nás budete chtít ptát na otázky. Tak. To je krása. Počkej, a není to obrácení, že by se to mělo sužovat? Jako mělo by to tak být. Taky to udělám. Tak na druhé straně bude krámek. Tady to zavřeme. Ne, tam dáme nějaký pěkný blok. Oranžovou. Kdybyste se dívali, proč to dělám z vlny, tak vlnu budeme mít dostatek i vy. Takže budeme vytvářet různý ty, kde si vlastně budete moc brát věci. Tak. Jdeme tři pravit šestky. Jinak, jestli na to koukáš loser spad se, tak si taky postav nějaký krámek. Tak. Tak. Ne, ať to je smor dobrý. Takže takhle. Takže, tady, a kdyby vám vadilo, že to dělám v kreativu, tak mi to napište do komentáře. Takže tady bude, ale ty věci tam nebudu dávat teď a nebudu k tomu používat kreativ, já normálně prostě vytvořím jenom pár věcí. Třeba mobstrapku pro mý fanoušky na tohle. Tak, to je první. Druhá věc. Dobře, ale jako za kolik diamantů? To když tak pak napíšu anvilce, jako kolik diamantů, to nějak musím řešit. Kde je to? Bambusy? Já nevím. Jako bambus se bude hodně používat. Tady. Omlouvám se, že je dneska takový jeden nudný díl, ale já to potřebuji dodělat. Železo. Třeba. Proč bychom neprodávali nějakou věc? Co třeba meče?
Nebo jídlo vlastně, to se neprodávalo nikdy. OK, takže já mám krámek hotový, vezmu si anvil, přepíšu, aby jsme věděli, co to, jaký to má být. Takže první byl meč a totem nesmrtelnosti. Meč jsem dával asi diamantový, je to ta. Tak meč jsem nedával žádný. Ale jídlo jsem dával, takže za kolik diamantů? Hele, totem nesmrtelnosti za 12. Za 12 diamondů. Jako je to jediný správný. Tak, za 12 diamantů. Další bylo maso, to bych dal, já nevím. Maso za... Já nevím. Jeden. Ne. 12. Ty vado, jak se tomu říká? 12. Železa, 12 železa. Jestli mi, já myslím něco jiného, ale vy mě pochopíte, tak jdeme na další. Tady, tady. Přesně, já jsem se mohl kouknout, co to je. Iron. No to je jedno. Tady je cena 10. Zlata, 10 zlata, tady dáme 13. 13, já nevím týka čeho, dáme tam třeba 13. Diamondů. Tak, a tady to iron za 10. Takže tady to máme. Teďka to tady dáme a už se může nakupovat. Já tam jenom nebudu dávat věci, ale až na ně budeme mít. No nic lidi, postavili jsme krámek, skovali jsme meč, který vlastně můžete získat i vy. Jak vidíte, náš server se rozjistá, tady si můžete sednout a dát si chviličku pohov. Prakticky si to můžete tady užít a já teďka se tady budu s vámi muset rozloučit a děkuji, že jste se koukali, dejte odběr, like a zvoneček, nezapomeňte sdílet tohoto video, já se tady s vámi loučím a další tyhle ty hry zase, ahoj! A nezapomeňte, připojte se k nám, na konci budete mít napsáno tu verzi a všechno, tak já se s vámi loučím a ahoj!